pořad s písničkou na dlani vám přináší regionální televize FilmPro a základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech. Již odedávna se říká, co Čech, to muzikant. A nejinak je tomu i u nás na Šumavě. V toku času se rodily nejrůznější hudební legendy. Ovšem nemyslíme ty světoznámé ze showbiznisu, ale ty naše. Každý kraj, každá ves, měla a stále má své muzikanty. Ti přenáší hudební tradici ukrytou v českých písničkách již po staletí. Ovšem vznikají i nové styly, ale všichni mají něco společného. Lásku k hudbě. A když se k tomu přidá špetka humoru, vznikne cosi, o čem vám chceme nyní vyprávět. Aby se na tyto neopakovatelné chvíle muzikantského života nezapomnělo, vydejte se společně s námi v doprovodu Františka Kubaně za písničkou Na dlani. A tentokrát pro vás přinášíme druhý díl pořadu z této krásné výpravy za muzikanty a za zpěváky. A tentokrát následuje druhý díl pořadu, ve kterém vystoupí Strážovský mužský sbor. Dovolte mi, abych představil sbormistra, dirigenta a vedoucího pana Josefa Berana. Já tě vítám. Já jsem viděl, že na rozdíl od ostatních souborů máte zajímavý způsob ladění kapely. S tím jsem se ještě ve své branži ani nesetkal nějak. Pánové, nalaďme. Pozorujte před ladíkem. Mohl by si k tomu malinko něco říct? Co vlastně je to za zázračnou tekutinu, že jako to naladí tu kapelu? Já jsem se s tím taky nesetkal. Takové věci vznikají spontánně. A najednou jsem prostě řekl, že ladíme a chlapi vytáhli zázračnou medovinu, musím říct medovinu, aha, no, která je složená, ale to vám řekne později náš člen našeho sboru, jo, který tu medovinu samozřejmě dělá. Samozřejmě si je také pozveme. Ano. Ten vám o té medovině poví více. A musím náhodou říct, že to je výborná věc na hlasivky. A vidíte, že když se zdáváte ladění, jako já jsem se dneska zdal no, ladění, tak že jsem hlasově indisponován. No, ale je to slyšet, oni to vyčistí, ano. Pepo, oni to vytáhnou. Taková, víš, otázka, co bylo pro tebe třeba nepříjemné na koncertě nebo na zkoušce, co si těžko mohl rozdejchat, nebo prostě vzpomeneš na něco, s čím jsi se musel, jak se říká, trošku popasovat? A rozdejchat asi ne, ale když budu upřímnej, tak trošku mě vadí, když nás někdo vidí a bere náš sbor moc vážně. A aha, kouká na to a bere to jakoby moc vážně, protože náš sbor je založený na cásce, humoru a prostě na lidovým zaspívání, na tradici, která dneska mizí, že jo? Ano, dříve ano, jistě. Člověk slyšel zpěvy v restauracích nebo při jakýchkoliv příležitostech, kdy si lidi sedli, zaspívali. Dneska to mizí a my jsme si uvědomili, že jestliže nechceme, aby to zmizelo, tak pro tu tradici musíme něco udělat. Takže je to opravdu lidové zpívání. A někdo třeba přijde, poslechne si to a řekne, o, je to takový zvláštní, ale já furt zdůrazňuju, že to je zpívání pro legraci, pro srandu a pro to, aby se udržela lidová tradice. Když to mám říct, no, krátkosti, nebereme se vážně. No, samozřejmě, ale o to víc od těch tvých svěřenců, od chlapů, čiší z toho radost z projevu, což je asi nejdůležitější pro tu kapelu. No. Pokud vím, my jsme spolupracovali na vánočních koncertech společně a mělo to obrovský úspěch, takže jste opravdu jako velmi, bych řekl, těleso, které je rádo posloucháno. Já tomu věřím, protože v dnešní době dosahují sbory špičkových výkonů, kapely dosahují špičkových výkonů, každý hraje rychle, každý hraje vysoko, každý ano, zpívá, že mu to ladí úplně špičkově a jakoby zdá se mi, že chybí ta lidovost, ta lidová základna a proto lidi jsou najednou překvapení,
že vidí amatéry a partu lidí, kteří to baví a že zaspívají, jo, je, a v tom myslím, že je to naše kouzlo. Je to z toho slyšet i vidět na projevu toho vašeho sboru, že je to dělen s radostí a jak říkáš sám, nemusí to být úplně profesionálně ze studia, ale pro radost z písničky. Určitě. Proto jsme ten pořad také nazvali S písničkou na dlaní. Pepo, kde nejvíc vystupujete? Ve Strážově. Ve Strážově. Ve Strážově. Vaše domovská mateřská scéna. Mateřská scéna je Strážov a při všech možných kulturních akcích, které se tam konají. Váš největší úspěch? Pořád vlastně. Jednoznačně koncert v Polsku, to je náš největší úspěch, na který vzpomínáme. Ale pokud vím, vy jste měli pozvání i do Plzně nějak, na takovou profesionálnější scénu, nebo ne? Máme pozvání, to všude hodně a mraky, opravdu, ale já musím odmítat. Z jednoho důvodu jsem hodně časově zaneprázdněný a i z druhého důvodu, že my jsme si řekli, že budeme s naším sborem zachovávat exkluzivitu. Exkluzivitu pro město Strážov. Ano. Aby se taky k nám lidi přijeli podívat, aby viděli, jak to tam máme hezký a aby věděli, že tam čeká mužský pěvecký sbor. Proto nejvíce vystupujeme ve Strážově. Jo. A pověz, jak často zkoušíte? Nebo jak to dáváš dohromady? Podle strachu. Podle strachu, podle strachu, ano, jak se přiblíží akce a už mě potkávají členové sboru, to se všichni vzájemně známe ve Strážově. Jasně. Říkají, Pepíku, měli bychom začít zkoušet, takže jak se blíží, se blíží naše vystoupení, blíží, tak začneme pořádat zkoušky. To je krásný. Podle strachu. No. No a taková obligátní otázka, plány do budoucna. Pepo, no, myslíte na budoucnost, anebo to necháváte plynout, jak to osud přinese, jak přijdou příležitosti, jak přijdou nabídky. Jak jsi sám říkal, nebereme to úplně moc vážně, ale z radosti hlavně. Ano, z radosti je to jedna věc, taky uvidíme. Když člověk něco dělá, tak musí mít taky někoho na druhé straně, kdo ho poslouchá. Tak uvidíme, když bude zájem a budou nás lidi poslouchat a budou říkat, chlapi, bylo by fajn, kdybyste zaspívali, tak my přijedeme, ale rozhodně to není tak, že bychom si tyčili nějaké cíle, čeho dosáhneme, kam se dopracujeme. Co všechno naspíváme, vůbec to tak není. Řeknu akce od akce, krok za krokem. Prostě jak to přináší život. Jako v tom životě. My jsme lidový sbor a jak to přinese život, tak my prostě budeme zpívat. Vážení televizní diváci, to byl rozhovor s dirigentem, vedoucím a sbormistrem panem Josefem Beranem. Já tě moc děkuju. Samozřejmě ti přeju za naší regionální televizi Film Pro i tvým svěřencům a abyste měli úspěch, aby vás to bavilo, aby to bylo fajn. Jestli dovolíš, já bych teď podle hesla Vox Populi, Vox Dei, hlas lidu, hlas boží, měl rád jako hosty samozřejmě některé členy tvého sboru. Samozřejmě. Takže jestli někoho vytipuješ, nebo jestli chce někdo se posadit do křesla, pánové, byl bych velice rád, kdybych, mám jenom pár otázek na vás, bylo by to také dobré pro celkový obraz a pro celkovou atmosféru vašeho sboru. Děkuji za rozhovor. Díky. Vyber si, Františku, kohokoliv ze členů. Tak. Jsou tě k dispozici. Ano. Kdybych je vybral já, no, nevím, jak by to bylo hodnoceno.
Vážení televizní diváci, dalším hostem je člen Strážovského mužského sboru, pan Jaroslav Svoboda. Jardo, já tě vítám. Já taky děkuju. Tady u našeho stolku pravdy. Měl bych na tebe samozřejmě pár otázek. My se známe už dlouhá léta. Jsi výborný muzikant a výborný můj kamarád. Jenom sděl našim divákům, jak jsi se dostal do tohoto sboru. Ty asi dojíždíš, nebo jsi přespolní, jsi říkal. Pohovoř malinko o tom. Máme ve Strážově takovou velkou partu turistů. Už chodíme 20 roků po Šumavě. A mezi těmi turistami také pár kolegů, co se mnou zpívají. No a samozřejmě také mi nahecovali, abych je tu partu posil jako zpěvák. No tak jsem řekl, že ne, šel jsem dobrovolně a rád. No, líbí se mi tu mezi nimi. Dojíždím se přespolní, dojíždím z Jirska, ne? Ale nevadí mi to vůbec. Jako důchodce mi to nevadí, čas mám. Tak já přijedu mezi ně. Takže ti to přináší radost, nebo velice, rád zpíváš s touto bezvadnou partou, jo? Rád zpívám a mám rád tu lidovou muziku, mám hrozně rád. Ne? Tak. Na co nejradši vzpomínáš? Nějakou historku dej do placu pro naše diváky. Vzpomněl bys si na něco? No tak tady z té party, já nevím, to těžko, já se všichni chováme slušně a vážně. Ano. Tak to ne. Bezesporu. No. Líbilo se mi v Polsku, tam jak jsme byli nějakým tom zájezdu, to přijetí v Polsku, vůbec to bylo bezvadný, ne? Rád to vzpomínám. A ty jsi nebydlel u vegetariánů? Ani u těch, co se báli napít alkoholu, Jardo? My jsme popíjeli i vodku v svém domácí. Taky jo, taky, no to je krásný, jo. Tam asi dobrý, no. Všechno dobrý. A na co třeba nerad vzpomínáš? Já vím, že těch negativ asi vůbec není. Není mnoho, že ta parta je tak dobře jakoby naladěná na tu radost ze zpívání. Nemáš důvod. Mezi nimi říct, že bych na něco nerad vzpomínal. Ano. Hlavně si přeju dál, aby nám to vydrželo, aby nám vydrželo i zdraví. A když bude zdraví, budeme zpívat dál. Jo. Jardo, zavzpomínej. Odešel někdo ze sboru? Měli jste výměnu nějakých členů? Nebo nechci vědět, z jakých důvodů, ale jestli je velký úbytek lidí, anebo jste stabilní, stabilnější? Ne. Pamatuju jedno, který věkově to nechal. Ano, ano. Jinak nevím, že by někdo odešel. Fajn. Spíš přibyli. No, což je asi pozitivní, což je dobré. Jak vidíš budoucnost tohoto tělesa? Já věřím, že chlapci vydrží, protože většinou jsem mezi nimi patrioti strážovští. Ano. A ve Strážově prostě, to jsou prostě strážováci. Ty drží pohromadě a lpí na svým městu. Já jim fandím, to všude není prostě. Takže vidím to budoucnost, že prostě chlapci vydrží a já budu rád mezi ně chodit dál. Skvěle. Jardo, já ti samozřejmě přeju, aby si měl pořád radost z muziky. Já vím, že jsi to dělal celý život. A samozřejmě úspěchy i celé tvojí kapele. Děkuji ti za to, že jsi byl ochotný pro naše televizní diváky říct pár odpovědí na moje otázky. Ten strážovský kostelíček, kolem něho černý les. Ten strážovský kostelíček, kolem něho černý les. Ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Jede do háječku na svým raným koníčku. Jede do háječku na svým raným koníčku. Vesele si zpívá a sobě připíná ocelovou šabličku. Vesele si zpívá a sobě připíná ocelovou šabličku. Když šabličku sobě připěl, přežalostně zaplakal. Když šabličku sobě připěl, přežalostně zaplakal. Škoda je tě, holka modrovoká, že já jsem tě nedostal. Škoda je tě, holka modrovoká, že já jsem tě nedostal. Příčina je toho dcera plzeňskýho hejtmana. Příčina je toho dcera plzeňskýho hejtmana. Ten měl
a ta varta u mě stála od večera do rána. A ta varta u mě stála od večera do rána. Ještě jsem nesnídal, už jsem mašíroval na klatovský kasárna. Ještě jsem nesnídal, už jsem mašíroval na klatovský kasárna. Dalším mým milým hostem je pan Josef Gresa. Jak už jsem se zmínil o tom zajímavém ladění tohoto strážovského mužského sboru, já bych vás velmi rád poprosil, jestli byste nám k tomu sdělil nějaké podrobnosti, jak to vzniklo, čím vlastně ladíte, co to pijete za zázračnou tekutinu. Abych tuto zázračnou tekutinu mohl vyrábět, tomu je nutný, abych teda vlastně včeli a včelařil. Včelařím od roku 1977 a už kdysi, ještě za mladších let, když měl včely můj děda, tak jsem se o tyto včely zajímal a tak dál. V roce 77 jsem začal definitivně včelařit, no a jak to tak bývá, zbyde všelijaký med, který se nenechá použít pro spotřebitele a tak dál, nebo jako v současné době med takzvaný melicitozní, který se nenechá vyndat z plástu, a z tohoto medu v podstatě vyrábím medovinu. Recepturu já nevím, mohu prozradit, ale žádný tajemství to není. Už jsem starší člověk, jsem ročník 42, a ať se mladí poučí, možná, že třeba spousta včelařů se ji třeba bude vyrábět. Základem této medoviny, kterou vyrábím množství malém, nebo respektive množství menší než velkém, pro potřeby své rodiny, svých příbuzných a přátel, nechodím s ní nikam do obchodu, na tržiště a tak dál. Takže to opakuji, že je vyrábím pro potřeby své a své rodiny množství malém a množství malém složení. Jeden známý včelař tady z Klatov, který byl ve Vídeňské ulici, když jsem ještě pracoval ve stavebním podniku, a když jsem jezdil po stavbách, tak jsem se u něj vždycky zastavil. A ten v té době, 30 let zpátky, vyráběl medovinu z jablečného moštu. A dal mi ji ochutnat a já jsem říkal, no, já to jméno můžu prozradit, pane Mikeš, je to super. A já jsem podle té receptury tuto medovinu začal vyrábět. V podstatě receptura je takováto. Na 100 litrů medoviny je třeba 40 kg medu a do toho 100 litrů je třeba jablečný mošt. Jak prezentují kolegové, ale i odborníci ve včerařství, že vyrobit dobrou medovinu, že je kumšt, já to řeknu otevřeně, je to blbost. Když použiju tento, protože do tý, co si koupíte, tam je voda. Já tam jako kvasný proces používám jablečný mošt. Takže tento nápoj, který pijou, který mladí. Ano, oni mladí kolegové tady z pěveckého sboru. Když jsem, ještě musím říct, já jsem do sboru přišel asi v roce 2011. No a samozřejmě mám takovou tu butýlku a já tam nic jiného neměl, než tu ladičku, než tu medovinu. No, tu a tam se nějaký mu dal naladit, ochutnat. To je asi, a ono to tomu sboru opravdu lepší zpívalo. Ty hlasivky se polejily a tu vesto. Je to lék vlastně, je to vlastně lék, ano. A tu vesto. A receptura úplně jednoduchá. Jablečný mošt, med, jak jsem řekl, 5 druhů bylin, 5 druhů koření, všechno si vyrábím, včetně chmelu,
takzvaná melasa, to je z panenského voští, který už odvíčkuju, tak mi včelaři to dávají včelám vybrat, já to rozvařím, dostane se tam ta vůně a ty zázraky toho panenského díla z těch víček, takže je to opravdu lék. Živná sůl, kvasinky, vínka a trvá to rok, jo, než se to vykvasí. No a v tom malém množství, když jdeme zkrátka, máme zkoušku, aby jim to lepší ladilo, ano. No tak každému přinesu, aby si do ladičky nalil. Nalili, no, ano, do ladičky, a je ano, dobili baterie. Ano, aby si dobili baterie a aby tomu zboru to dalo takovou nějaký tu energii, aby se to projevilo. Viděli jste, že jsem přijel dlouho dneska a jak to chybělo? Ano, chybělo to. Potom samozřejmě se naladilo do zateče do vlasky. No. Takže já říkám, v tom malém množství to, co já si vyrábím pro sebe, ještě ten kousíček věnuju tomu strážovskému sboru. Tak já vám přeju za naše diváky, aby vám to všecko, tohle krásné, co děláte pro tento sbor, vydrželo. Abyste jim vždycky dal dobře naladit. Tak. Pane Gressl, ať se vám daří. No, tak jo. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Strážové, strážové, vesničko v údolí, stojí tam několik chaloupek, jsou pěkně stavěný. Stojí tam několik chaloupek, jsou pěkně stavěný. V těch malých chaloupkách světla se kvítají, měsíce za mraky ukrývá, hvězdy nesvítějí. Měsíce za mraky ukrývá, hvězdy nesvítějí. Hvězdy nesvítějí a svítit nebudou, protože strážovští mládenci na vojnu rukujou. Protože strážovští mládenci na vojnu rukujou. Na vojnu rukujou. Na vojnu jít musí. Ten, kdo má upřímné děvča, korát zanechat ho musí. Ten, kdo má upřímné děvča, korát zanechat ho musí. Když jsme se loučili pod tím naším dubem, vždycky s ním má milá říkávala, že svoji nebudem. Vždycky s ním má milá říkávala, že svoji nebudem. Vážení televizní diváci, to by bylo zatím všechno. Já se s vámi loučím, budu se s vámi těšit zase na brzké shledání. Mějte se hezky, mějte se fanfárově a u našeho pořadu s písničkou Na dlani zase brzy na shledanou. Pořad s písničkou Na dlani vám přináší regionální televize Filmpro a Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech.